gól, emoce, radost, jak negativní, tak pozitivní. Asi nejdelší název v republice, protože tenkrát se to podle fabriky jmenovalo tělovýchovná jednota Tonaso Český lev Neštěmice. Ještě Tonaso, kdybych rozháčkoval, tak to byla továrna na sodu. Takže vlastně chemický prostředí a tenkrát jsem tam vlastně v 6 začal hrávat v přípravkách a v 15 letech jsem pak odcházel do Ústí nad Labem. Bylo to pod trenérem Jelínkem za Rudou hvězdu Cheb a ten zápas si celkem vybavím v tom, že jsem tam hrál vlastně na hrotu tenkrát a byl jsem takový ten zápas, takový ten bezbalónový presovač. Jo? S balónem jsem se moc nepotkal, ale presoval jsem soupeře velmi dobře. Ale musel jsem si ho dohledat včera. Je to zajímavé, že jsem ho musel dohledávat, protože jsem dal všeho všudy 3 ligový góly, takže si říkám, že bych si je měl pamatovat, ale taky je pravda, že i přesto, že jsem malej, tak já jsem strašně rád hlavičkoval, takže asi už mám tu hlavu trošku vytlučenou. Každopádně jsem si rozpomněl, že to bylo na Slavii Praha v 6. kole ještě teda federální ligy za Rudou hvězdu Cheb a byl to gol na 1-1, který v tom součtu pak nic neřešil, protože ten zápas jsme prohráli 4-3. Je pravda, že my jsme tenkrát skončili ve Zlíně na 8. místě a v první lize a přišla nabídka z Dělíčku z Bohemky, která se stoupila do druhé ligy a měla svoje problémy dost s různýma konkurzama. Takže to byl takový, až bych řekl, jako nelogický krok, ale mě právě lákalo ta aura, takový to charisma té Bohemky a lidi kolem Bohemky, skvělí fanoušci. A tak jsme se s Lukášem Přibylem dohodli, nastoupil jsem do Dělíčku a nakonec jsem tam byl 3 roky a určitě nádherný angažma. Každopádně výborná sezóna, ale právě paradoxně asi 3 kola před koncem jeden z těch klíčových zápasů v Žilině jsme nezvládli, pískali nás český rozhodčí tenkrát a pískal nás Matějček, který to dneška, když ho potkám, mu říkám, že kvůli němu nemám titul, ale v kontextu celé té sezóny si Žilina ten titul zasloužila, byla o kousek dál než my a my jsme se toho titulu dočkali s Trnavou až o pár let později už trošku mojí jiný roli. Já jsem měl třeba možnost se potkat se Součkem, Šikem, Králem, prostě s klukama, který dneska jsou v tom topu a vidíš i ten vývoj jejich kariéry, ale co je na tom nejlepší, že v té době, co já jsem měl ty kluky 17, 18, 19, tak oni ještě prostě neřešili peníze v tom tak jak už to řešili třeba ty dospěláci, kteří už mají rodiny a tady mezi těma klukama prostě ještě řešíš ty sny, ideály, cíle a jsou to ještě prostě částečně pubertáci, já se rád bavím mládím, takže byla s nima strašná sranda. Po prvním roce trápení, kde ta sezóna byla opravdu hodně těžká, jsme se dočkali nádherný sezóny, kde jsme udělali titul a pak ještě po odchodu Nestora El Maestro jsem se dohodl s Radkem Látalem, že vlastně přijde k nám do Trnavy a podařilo se nám přes playoff postoupit do skupiny Evropské ligy, což s rozpočtem 3 miliony euro, který Trnava měla, byl takový majstrštyk a konec to byly vlastně krásný 3 roky. Ty 2 roky se nám povedly fantasticky a dneska, když si ještě přečtu, že odchází Kuchta za 130 milionů a vím, kolik procent z toho Liberec má, tak vlastně ty dozvuky té naší společné práce tam ještě budou chvilku rezonovat. Chtěl bych zkusit zahraničí, abych právě v cizí řeči a v cizím prostředí zase zjistil, jaký jsou tam moje schopnosti, tam moje možnosti. Tady každý ví, že rád pracuji s kabinou, rád pracuji s hráčem a na takový ty chemii a sám jsem zvědavý, jestli to stejný třeba budu schopnej udělat třeba v zahraničí, kde přece jenom ta mentalita jiná. Už jsem i v kontaktu s nějakýma českýma týmama směrem třeba na léto, ale v tuhle chvíli bych byl rád, kdybych zkusil nějaký zahraniční angažmá.